práci. Oba jste promofany hrdinové. Musím přiznat, že to bylo úžasné. Doufám, že se všichni připojí k oslavám na vaši počest. Rádi přijdou, ale nemyslíte, že jsou ty oslavy předčasné? Výsledky jsou přece jasné. To nemusel spravit na Okamžitě požádám radu o schválení masové produkce séra. Potom, co se shodne, nebudou žádné protesty. Úžasné zprávy, kancléři. Promiňte, pane, ale to nejsou. Mluvíme o jednom testu. Jsem také spokojen s výsledkem, ale čeká nás ještě ohromná spousta práce. Dokážu si podrobit Merela celé řadě nových testů, než napíše